Tento příběh je inspirován skutečnými událostmi. Na světě je více než 20 000 výcvikových táborů nebo podobných výchovných zařízení, které ubytovávají 10 000 dětí. V podstatě fungují bez řízení nebo dohledu vlády. HBO uvádí. Výchovný tábor. Kdo jste? Kde jsou sakra rodiče? Oblej se! Proč to děláte? Já nic neudělal. Chceme ti pomoct, Danny. Tady je seznam alergií a věcí, co nemá jíst. Kreslkit. Jsou dobří. Promiňte. Přejete si? Minulej týden jsem tu koupila tohle. Prej novinka. Je škrábnutý. No, bylo to zabalené, když jste si to koupila, tak... Prosím, možná si to zabalil sám, ty malý péro. Tohle místo je podvod, jasný? Tady si vážně nic nekupujte. Jsem trochu naštvaná. Kdybyste nebyli naštvaní... Pokladně. Hele, zamysli se nad tím vážně třikrát během týdne. To stačí. To jde. Tak jdeme. Malý pér? Sklapni, hraješ to rád. Jo, na dvě vteřiny, ale pracuju to, nechci letět. Řekni mi, přijdeš dneska na ten mejdan? Myslím, že ne. Co? Já tam jdu. Bude sranda. Dobře, fajn, přijdu tam v 9. Super. Ahoj. Čau. Už jsem spokojená zákaznice. Budu platit týden. Dámy? Dost řečí o politice a sportu. Dobře, kdo bude cepit? Skotskou, prosím. Dobře. Pro tebe, Baku? Ale no tak. Jezdíš teď horem? Je to bezpečnější? To si myslím tak. Poslyš, zákon třikrát a dost funguje. Drogy jsou epidemie společnosti. Když budeme držet zločince mimo ulice, je to jedině dobře. To schvaluju. Víte, že minulý rok byly 2 miliony zatčení? Musíme něco udělat. A promiňte, Karle, kolikrát ještě můžu já? Potřebuješ něco, Sophie? Podržte. Víš, co mi dělá větší starost než drogy? Nárůst zkorumpovaných politiků. Hledal jsi tohle? Ne? Omluvte mě, prosím. Mami, co, Karle? Sophie dnes není nejlíp.
Pojď se mnou, zlato. Víš co, nechápu, proč mi musíte prohledávat ten zatracený pokoj pokaždý, když vytáhnu paty. Sophie, to už stačí. Co je? Co je to s tebou? Co, Karle? Ha? Třikrát a dost. Ty už máš vybráno a to hodně dlouho. Čau, kde je Sophie? Přijde. Ale kdy? Dál už ani krok. Co? Dobře. Promiň. To je dobrý. Je to mučení, ale já dokážu počkat. Počkám. Jo, dík. Co je to? To nic. Co je to? To nic, vážně. Nic to není, jen Karl a máma mi zas pročesali pokoj. Trochu mě to vytočilo. Ty si ráda zahráváš. Ne. Ne, to ne. Udělal bys pro mě něco? Jistě, cokoliv. Co? Vem si mě. Jo, to musí být dobrá tráva. Ne, podívej. Zcela vážně. Nemusí mi být 18, abych se mohla v Nevadě legálně provdat. Konečně bych se mohla dostat od Karla a mámy. Ty a já můžeme být spolu. Prosím. Dobře, táta mi nechal svěřenecký fond, můžeme ho využít, když budeš na škole. No, zpomal. Nechceš si mě vzít? Ne, o to nejde, jestli si tě... Dobře, jestli se někde máme vzít, tak ne ze zištných důvodů. Musí to být jenom o nás. Víš, jako ty, já... Láska. Dobře. Sophie Mourová... Kdo k čertu jste? Co? Hej! Máme svolení rodičů tě odvést. Ty mě! Já vám na to kašu! Můžeme to udělat po dobrý i pozujeme. Bene! Sophie! Bene! Dobře, řekla jsi to. Potřebovala pomoc, Bene. Kde sakra je? Je pryč a nikdo za ní nesmí. Na dlouho? Tak na rok. Je to součást programu. Na rok? Programu? Vlastní dceru? Co to provádíte? Ubližovala si. Ničila rodinu. Musela to skončit. Ztrácíš tu čas nás všech, dědovi. Sklápněte. Chtěl jsem, ať vám dá šanci. Měla pravdu. Jste hajzl. Tak jo. Jestli do 20 vteřiny neopustíš můj pozemek, volám Poldy. Tohle to opravdu chcete?
ani neodpoví. Kde to jsme? Na Fidži. Kde je Fidži? Pomalu. Dobře. Jdeme. Nech mě být. Pohyb, jdeme. Hej. Rychle, padej. Pohněte, jdeme! Wilcox, Jack, Portland. Promiňte, proč to vůbec stojíme? Ty jsi Jack? Ne. Tak mlč. Wilcox, Jack. Bude tu se vším utrum, chlapče. Tak se na to připrav. Randall, Daniel, Chicago. Tichej typ, co? Bourová, Sophie, Denver. Dobře, takže když víš, kdo jsme my a kdo jsi... Au! Nech mě být! Jmenuji se Logan. Mám na starosti bezpečnost. Časem si mě začnete vážit. Tohle není vězení. Uvidíte, že tu nejsou žádné zdi. Není důvod. Jakmile překročíte hranici, senzory to nahlásí. Jestli si myslíte, že uplavete, rozhlédněte se. Jste na ostrově. Kolem je oceán a v něm spousta vody. Když vás nedostane spodní proud, žralo si ho. Odevzdejte šperky a osobní věci. Rychle.
vrátíme to. Tak, teďka vás naučíme, jak být silní a respektovat pravidla. Jakmile to pochopíte, pojedete domů. Zatím přeju hezký pobyt. Přece tady nemůžeme zůstat celou noc. Plaveš dobře, Jacku? Každé ráno, když vyjde slunce, je tento ostrov prvním místem na zemi, kam dopadnou jeho svěží paprsky. Jsme opravdu požehnáni a za to bychom měli být vděční. Já jsem doktor Arthur Hale, zakladatel a taky ředitel tábora klidu. Prosím, pojďte se mnou. Kretén. Jack, že jo? Jacku. Takováto slova nejsou na půdě tábora dovolena. Jaký půdě? Jsme kurva na pláži uprostřed ničeho. Jo, to nebylo přátelský přivítání. Připoutat nás betonu a nechat málem utopit. Každý z vás jste emocionálně, psychologicky a fyzicky drželi připoutané vaše rodiče ke kusu betonu. Každý den po několik let. Takže jsme si mysleli, že bude spravedlivé ukázat nováčkům, jaké to také je být v kůži vlastních rodičů, i když to bude jen na jednu noc. Pojďte za mnou. Od nynějška se můžete považovat za hrdé členy MPDK. Moderního programu pro dosažení klidu, který jsem vyvinul já, abych pomohl mladistvým, jako jste vy, vyhnout se negativním cestám v naší společnosti, které mohou zničit vaše ambice, vaše vzdělání, vaše rodiny i budoucnost. Jseš magor. Co je to za sračky? Hej! Ty jeden hajzle! Ochutnej tohle! No tak, jak se ti to líbí? Vstávej! Teď pojď se mnou. Tady, v tomto nádherném poklidném prostředí, tyto senzory a tyto hranice symbolizují konflikt s okolním světem. Máte svobodu, jakou chcete. Vše tu pro vás je přístupné. Stejně jako to vše tam ve vašem každodenním světě. Tento program vyžaduje disciplínu, oddanost a trochu tvrdé práce, jak právě mladý Jack ukázal. Někteří z mých nováčků si nemohou pomoct a reagují zlobou. Nejste tady, abyste potlačovali pocity, zkoumáme je. A doufáme, že je vyjádříte konstruktivněji. Já pomohu každému z vás dosáhnout cíle. A právě tady naše dobrodružství začíná. A tady máme Ellen, jednu z našich nejlepších. Ona vás tu ubytuje. Tak pojďte.
všichni začínají v černém tričku. To symbolizuje váš zmatený emocionální stav. Jak postoupíte v programu, dostanete žluté a pak bílé, jako mám já. Když se snažíte, program vám pomůže. No, o tobě to evidentně jde dobře. Jak tě do toho zatáhli? Chytli tě na bonbony? Za 2 měsíce jedu domů. Jediný způsob, jak se odtud dostat, je bílé tričko a míň keců. Tak jde. Posaď se, Wilcoxi. Trino? Ano? Ukaž Sophie postel. Randle, dovnitř. V pohodě? Náš svět není navržen pro tvůj komfort, víš? Ať je to postel, podlaha nebo řetězy na pláži. Tak rychle, no tak pohyb. Pojď. Divný, co? Dívat se na to oblečení a přemýšlet, co si nosila tam doma. Měla jsem pěkný věci. Ale teď jsou to každý den starý hadry. Jo, pochybuju, že jsem ona přijala ve večerní toaletě. Ne. Přijela jsem v propocených hadrech. O 15 kg těžší. Hubený čupky, jako ty si ze mě pořád dělali srandu. Řezala jsem se. Teď už si nikdo legraci nedělá. Tak, kdo je zde nováček? Paní Hejlová, to je Sophie Bourová. Vítej, Sophie. Hejlová? Doktorova sestra. Připrav se na PTD. PTD? Průzkum tělesných dutin. Jen pro případ, že skrýváš bonbony. Promiň, že jdu pozdě, Bene. Dík, že jsi přišel. Dík, paní Bourová. Slyšela jste o ní? Ne. Ale ty musíš přestat volat k nám domů. Proto jste přišla? Ničemu nepomůžeš. Jestli ti na Sophie záleží, tak s tím přestaň. Nevěřím, že tohle chcete. I když chápu tvé pocity, vím, co je pro ně nejlepší. Moc vás potřebuje. Potom, co jí umřel táta, má jenom vás. Mně. Jo. Možná to není moje věc, ale... myslí, že ji nezajímáte. Že vám záleží jen na Karlovi. Správně, Bene. Není to tvá věc. Paní Bourová, ona pro mě moc znamená. Že je v bezpečí. Ten tábor, tábor klidu nebo tak nějak, je v Jižním Pacifiku. Oni jí tam pomůžou. Díky. Devatenáctý listopad. Takže oni nepracují?
Oni jenom dohlíží, že nekrademe. Takže chovanci řídí blázinec. Hale jim dává víc volna, trochu svobody a jídlo navíc. Asi to funguje. No, já nevím. Radši bych byla o hladu, než tohle. Ježíši Kriste, jak jim to může projít? Já to nechci dělat. Čisté svědomí je pro tvou duši to, čím je zdraví pro tvé tělo. Souhlasíš? Trina je tu s námi 6 týdnů. Je z New Yorku. Tohle je její první lekce. Tak ji podpoříme. Proč jsi tady, Trino? Já nevím. Ona to neví. Takže nám nemáš co říct. Můžeš nám říct, proč jsi tady? Nemáš se k čemu přiznat? Nemáš co říct? Ne? Můžeš to říct nahlas. Říct to nám všem. Promluv. Očisti se. Já nevím, pane, opravdu. Jsem z tebe velmi zklamaný, Trino. Myslel jsem, že je čas na tvůj postup. Ellen, Tom, Benson, Kelpie. Kouřila si péra za peníze. Abys měla na drogy, tak si je kouřila. Že ano? Že ano! Protože to jsi celá ty, feťácká děvka, malá děvka. Ty jsi kradla, že jo? Okrádala svou matku. Ne! Že ano! Měli ze života peklo. Děvko! Ne, děvko. Ne, ne, dost! Děvko! Ne! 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 S Ježíšem a těmi blbostmi. Jejich Biblí a zákazy. Už jsem to dál nesnesla. Sadila jsem se s kamarádkami. Kdo dostane víc chlapů? Tu noc. A šla jsem do toho. Opravdu šla po hlavě. Spala jsem se... 7. Možná 8. A pokaždé jsem si přála, aby mě viděli. Dělalo mi strašně dobře představovat si, jak moc by je to ranilo. Je mi to líto, jasný? Promiňte. Máme tě rádi. Mám tě ráda. Máme tě rádi, Trino. Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jakož i my odpouštíme našim vinům. Thank you.
Bože, dej nám klidu, abychom přijali to, co nemůžeme změnit. Odvahu změnit, co se změnit dá, a moudrost k vidění rozdílu. Nebyl. Nemám čas. Proč je ten rozruch? Kuře, jednou měsíčně, ale na nás nezbude. Se kuřete loukne. Znáš místní pravidla. Že? Proč bys jen ty měla dostat kousek kuřete? Co tě sakra dělá tak výjimečnou? Nejsem výjimečná. Tak chle ti zůstane to černý tričko navždycky. Hm? Nemůžu. Já jsem... byl jsem připraven navrhnout tvé povýšení. Pokud by ses nechtěla dohodnout. Hm? Nemůžu. Prosím. Hm. Prosím. Ne. Ne. Venku je hrozně. Není to tak zlé. Dívej se, jak na to reagují. Nepomůžeme jim? Dělej, jak chceš. Tam tudy ne! Trina je uvnitř! Trino, tak pojď! Trino! Trino, no tak! Stávej! Třetí prosinec. Holky, sem, hned. Já povedu práce pro dnešní den. Znovu postavíme stany. Nejsme kluci. Jo. Není to můj nápad. Prostě budeme pracovat a tečka. Jasný? Dobře. No tak. S dovolením. Ah.
Co pak to děláš? Pauza. Vstávej, pokračuj. Trino, jsem unavená. Jasný, Trino, prosím tě, nech toho. Jen mě nech chvilku vydechnout. Na to teďka není čas. Dej mi prosím tě aspoň minutku. Vstávej, dámečko. Vstávej a pokračuj. Jsem vážně moc unavená. Jestli nebudeš dělat, trestáš nás všechny. My pracujeme jako tým. Nenuť mě k tomu. Do toho. Moc brzo. Nemyslím si. No tak. Do toho! Svině jedna, dej ty, co to máš! Praští! Tak já si to vyžer! Počkej, tak nedej to vyžer! Dobře. Možná jsem se mýlila. Pokaždé, když těm dětem dáme spravedlivý podnět, chytí se příležitosti. Jak dlouho jsi to brala? 12 měsíců. Tamhle ta holka je na tom zle. To posoudím já. Jejich složky. Promiňte ty potíže, teprve to opravujem. Nikdy nezapomenu na den, kdy jsem vylezl na vrchol té písečné duny a uviděl tenhle zpustošený a zničený tábor poprvé. Wow, to je klika. Když si představím, že bez vás jsem doma se svým klukem... Vidíš, všude kolem nás je chráněná oblast. Fidžijci zde založili svou starověkou civilizaci a dobře organizovanou společnost. Představíš si to? Co zkoušíte? No tak, to si děláte legraci. Dobře. Co tím sledujete? Co sleduju? Dám ti jednu sušenku a ty se mi otevřeš. A řekneš mi svá největší tajemství. No, tak tady je moje největší tajemství. Nesnáším je. Tak dobře, začneme znovu. Nesnášíš sušenky. Nezajímají tě starověké civilizace. Tam doma máš kluka. A nesnášíš matku. Ne, to ne. Tak ona tebe. Proč by milující otec a matka otec posílali? Otec nežije. Karl není můj otec. Tak dobře. Proč by milující matka svěřila svou jedinou dceru do rukou takového zlého monstra, jako jsem já? Dobře, doktore Cvokaři. Nevím, co hrajete za hru, ale já ji nehraju. Možná, že přesvědčíte všechny tyhle opice, že vy jste nějaký mocnej vůdce téhle velký utopistický společnosti. Ale já vám něco řeknu. Já tohle nežeru. Nechte si svý mlíko a udavte se těma sušenkama. Roberts, Gibson, Richard. Sráči! Mluvím s tebou. Chceš mi něco říct? Řeknu ti, jak to tu chodí. Děkuju. Je čas. Jdeme jíst? Užij si sušenky.
Všichni mazejte na večeři. Musím ti říct spoustu věcí. Já vím. Jak jsi se sem dostal? Oni tam pomůžou. Oni tam pomůžou. Oni tam pomůžou. Henry, on ho zabije, dělej něco. Nechte to být, on zemře. Je to blázen. Já chci ty prachy do pondělka. Já to zvládnu. Za co dlužíš peníze? Mohli tomu uvěřit jedině, když to bude pravda. Je to jen solný roztok. Akorát to poškodilo žíly. Dostanem se pryč. Jasný. Jasný. Dělejte, chcete přece být silní. Ano, pane. Tak makáme, děvčata, pohyb, pohyb, dělejte. Tomu říkáte běh. No tak. No tak, hele, vstávej. Hraj. Hraj to na mě, srabe. A pěkně nahlas. Chcete být silní? Ano, pane. Chcete vypadnout z ostrova? Ano, pane! Všichni do vody! Ano, pane! Pohyb! Pohyb! Dělejte vy mě koty! Klid! Klid! Tak pojď! Pohni! Tak dělej, Randle! Jste pěkný sračky! Chci učinit jedno oznámení. Za tvrdou práci a týmového ducha byla Trina odměněna žlutým tričkem. Měla by pro vás být příkladem, jinak se nelze dostat domů. Jsem na tebe pyšný, Trin. Sophie je tu s námi už déle než měsíc. Ztrácíte čas. Já nemám co říct. Tak dobře. Řeknu pár slov já. Sophie je mladá, krásná žena. Je chytrá. Nemá ráda sušenky.
A má jednu takovou nevyřešenou záležitost se svým mrtvým otcem. Nechceš nám o tom říct? Tak, kdo se hlásí? Tak, třeba ty! Ukažte jí to! To stačí! Vstávej! Malá děvko! Děvko! Vstávej! Je patologická lhář. Ty si myslíš, že jsi lepší než ostatní? Řekni všem, že lžeš! Lhářka, nikdo tě nechce! Pitová děvko! Blbá děvko! Já tě zabiju! Vstávej, okamžitě vstávej! Koukej, vstávej! Řekni to, mluv! Myslíš, že jsi lepší než všichni ostatní, že jo? Dost! Promiň! Promiňte, ráda bych se omluvila za tu scénu, kterou jsem předtím nerada stropila. Neměla jsem tohle dělat před matkou a Karlem. Je to tím, že jsem byla v opravdu velmi rozčíleném stavu. Víte, od té doby, co si Karl vzal moji matku, chodil v noci do mého pokoje a nutil mě k sexu s ním. Malá děvko, řekni, že lžeš! Lhala jsem dobře? Jsem lhář! Mrzí mě to! Já mám plán. Musíme vypadnout. O co to nejde? Já to promyslel. Věř mi. Lhala jsem. Já sakra lhala. Stydím se a jsem tak ponížená. Kdybych to nepodělala, tak si tu nebyl ani... To je fuk. Všichni děláme chyby. Já neudělám tu chybu, abych tě tady nechal. Hale říkal, že je to dobrý místo. Možná, že je dobrý i pro mě. Zapomeň na ně. Hale neví, o čem mluví. Má svůj titul doktora přes internet. Dobře, dobře. Promiň, ty máš pravdu. Promiň. Musím jít. Jo. Dnes chci, abyste napsali imaginární dopis. Komu? Vám. Od vašich rodičů. Chci, abyste napsali dopis, který byste chtěli dostat od rodičů, kdyby vám mohli napsat. Co myslíte, že by psali? Použijte svůj mozek. Je to fajn cvičení. Raději se soustřeďte, pokud tu nechcete být přes noc. Teď! Za 2 měsíce snad odjedu já. Neumím si představit být tady 2 roky. Je to jako věčnost. Víš ty co? Byly to nejdůležitější 2 roky v mém životě. Hop! Dobře! Zůstaň ležet, krasoni. Klid, Jacku. O nic nejde. Jo? Čas vychladnout. Budeš brečet nebo co? Na místa! Jdem. Fajn.
co, chceš děka dostat? Zpět po léně a dlouhá dopředu, jasný? Jasný. Kluci! Tak pozor, jdem hrát! A jdeme na to! Jasně! A běž, běž! Tady! Sakra! Rychle! Přihraj! Dobrý! Vrať se zpátky! S24 je v pořádku a zajištění. Dobře. Dobře. Hrajem dál. 3, 4, 9! Hop, hop! Dělej! Jedu! Dobrý. Tvrdá hra, krasoni? Co je? Nedejcháš? Buď v klidu. Nick nás po 2 letech opouští. On je dalším skvělým příkladem, že náš program dokáže napravit i ty nejtěžší případy. Jsem na něj, na jeho pokrok, tak hrdý, že ho beru sebou na seminář do Los Angeles. Jsi připraven hodit svou minulost za hlavu a odpustit rodičům? Ano. A děkuji za to vám, pane. Teď přesně vím, co udělat se životem. My všichni jsme mu pomohli učinit tak velký krok kopředu. Musíme vypadnout. Víš, jak jsi říkal, že máš plán? Dobře, řeknu ti kdy. Měli bychom to udělat, až bude Hale pryč. Drahý Danny, jestli čteš tenhle dopis, je to podvrh, protože my bychom ti nenapsali ani za milion let. Já vím, s ním jsme nepokročili. Zatím. Dál? Nejdražší dcero, už jsem pár let mrtvý, ale vím, že to radši uslyšíš ode mě než od živých, protože ať děláš cokoliv, jsem s tebou. Nesuď ukvapeně matku. Moc tě miluje a dělá, co může. Že by začátek pokroku? To nemyslím. Je příliš chytrá. Snaží se mě získat. Manipulovat se mnou. Na tom si ten program založil. Děkuji za vysvětlení, Ronda. Vím, jaký vztek máš na rodiče, ale většina se snaží, jak může. Pokaždé, když se vracíš zpět, to na tebe dolehne. Co máš za problém? Semináře jsou moc důležitou součástí programu. Učit tyhle rodiče je stejně nezbytné, jako učit jejich děti. Pochop to. Mám obavy. Soud nás zprostil. Pamatuješ? Ale kdyby ta dívka nezemřela? Nebudeme tady. Zemřel. Starej se o naše děti. Los Angeles, 15. leden. Dnes v noci. Co? Vezvedu tě. Thank you.
Na hlavní ostrov. Do letoviska. Prosím, posaďte se na místa. Žádné poznámky, nahrávky, fotografie, mobily. Děkuji. A vítejte. Moderní program pro dosažení klidu, který se vytvořil, byl navržen, aby vám vrátil vaše životy a zajistil vám pozitivní budoucnost vašich synů a dcer. Jsem velmi vděčný, protože vy jste mi věřili a svěřili jste mé péči své děti. Teď je čas vás ujistit, že jim můžete důvěřovat, až se vrátí zpátky domů. Vidíte, vaše děti tvrdě pracují v táboře klidu, ale nemůžou se vrátit tam do toho stejného prostředí, ze kterého předtím odešli. Je důležité, abyste si uvědomili, že vy také sdílíte spolu zodpovědnost za to, v jakém stavu byli, když se ke mně dostal. Kdy jste poprvé zjistil, že se Benovi nedá věřit? Bylo to dost nedávno. Upřímně, přišlo to naprosto zčista jasna, proto to pro nás bylo tak moc bolestné. Řekl nám, že ho opustila dívka. Sophie. Přesně tak. Nesl to velmi těžce. My jsme s ním předtím nikdy neměli žádné problémy. Ben nás přesvědčil, že mu program pomůže. Chápu vás. Mám tu rezervaci. Na mé jméno. Ano, haló? Richards. No, můj bože. Ah, jsi sakra genius.
Ne, skvěle, to je úplně perfektní. Díky. Letí nám to hned ráno. Co budem dělat do té doby? Mládí, jaký to krásný pohled. Pamatuj si to. Pojď! Vítej zpátky. Ben a Sophie nás zradili. Ve světě, kde žijeme, činy jednoho našeho člověka ovlivňují životy ostatních. Je čas, abyste pochopili zodpovědnost vůči ostatním lidem. Budeme muset zaplatit za sobecké chování Bena a Sophie. Takže následující 3 měsíce, žádná snídaně a žádné volno. To je vše. Skvělý. Stejně snídaně nesnáším. Starej se radši o sebe. Ahoj, synu. No tak, Jenny, zachraň se. Předtím. Udělal skvěl. Proč má nést odpovědnost za odmítání a paranoju svých rodičů? Jenny, nemůžeš svou vinu házet na jiné. Odmítám vinu. Nechápu právo mých rodičů, aby mě sem dali. Nechápu právní systém, který mě tady dovoluje držet, a taky mi není jasná ta vaše zatracená pravomoc. Představoval jsi si, že zabiješ vlastní rodinu, rodiče, přátelé, učitele. No tak. Masakr v Columbine, proti tomu bude piknik. Mám pistole, samopaly, útočné pušky. Nikdy bych nikoho nezabil. Stvořil jsem postavu, abych naštval moje rodiče. Vy jste taky stvořil vlastní svět. Nepochopený doktor, který léčí jen zlomené děti. Učte mě. No tak, doktore, učte mě! Ukažte mi, co dělám špatně! Ha!
První únor. Dobře, Romeo. Jdeme. Hale na tebe čeká. Nebylo těžké tě najít. Jak to? Je to malý ostrov. Věděli jsme, že jsi ukradl tu. Opravdu hloupé. Nezastavili jste mě. A proč? Co by ses potom naučil? Ne, musel jsi s tím projít. Abych skončil zase tady? Proč jsi přišel, Bene? Myslím, že je to zřejmé. Láska? Obdivuji. Ale tu lásku si vyjádřil tím, že si Sophie málem utopil. Zničil veškerý pokrok, který zde učinil. Podrobil jí ponížení. A to jen kvůli tvému současnému stavu mysli. Stálo to za to, Bene? Co? Provést celou tuhle šarádu. Obětoval si vztah se svou vlastní rodinou a ohrozil si pokrok každého dítěte, které je zapojené v mém programu. Jenom kvůli svým osobním touhám. Co teď? Pošlete mě snad domů? Jo. Ne. Ve čtvrtek odlétá z hlavního ostrova letadlo, takže za 3 dny se tě zbavíme a ty nás. Jestli něco provedeš, udělám Sophie ze života peklo. Bene. Co když má pravdu? O čem to tu mluvíš? Neměl jsem jezdit. Zhoršil jsem to. Co? Málem jsem tě tam zabil. Mohla jsi umřít. No a? Hele, Bene. Aspoň jsme to zkusili. Jediný způsob, abys přežila, je být součástí programu. Já? Co? Řekl jsi jediný způsob pro mě přežít program. Bene! Bene, o co tu jde? Posílá mě domů. Nemůžeš mě opustit po tom, čím jsme prošli. Řekni, že mě chceš. Řekni to. Řekni to. Hm? Vidím, jak se na mě díváš. Ne. Jo, ty mě hrozně chceš. Ne, máme dohodu. Koukni, já dělám dohody, děvko. Ne, ne, prosím. Ne, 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 ne. Sklapni! Ty to chceš.
Ježiši, co se stalo? Vypadni pryč! Ježiši Kriste, Trino! Co se ti stalo? Ne, vypadni odsud, nech mě být! Přísahám na hrob svýho otce, že neřeknu ani slovo. Co bylo? Slib mi, že mi pomůžeš, když já... Znásilnil mě Sophie. Znásilnil mě. Oh, můj bože, Trino. Jsi v pořádku? Je mi to líto. Teď si toho hajzla budu pamatovat až do smrti. Co děláš, Randle? Pustě ty boje! Vrať se sakra zpátky! Co to děláš? Ty paní, přestaň blbnout! No tak, neumí plavat! Jen klid! Jenny! No tak! Padej! Vypadni odsud! Vůbec nevíš, co děláš! No tak, Jenny, dýchej! Dýchej! No tak, Jenny!
Zabil jsi ho. Ty jsi ho sakra zabil. Pokoušel se utéct. Jasně, že jo. Ne, nepokoušel, to jsou keci, ty vrahu. Neuměl plavat, všichni to víme. On čekal na svou příležitost a pak se pokusil o co utéct. Keci, a ty jsi to sakra viděl. Nic jsem neviděl, já se k němu snažil dostat, ty jsi ho zabil. On se snažil utéct, nebudeš mi odmlouvat. Vrať se zpátky, jestli nechceš trávit 2 týdny v podělaný díře. Ano, pane. Tak fajn, odnes ho zpět. Utopil se při pokusu o útěk. Máš ho? Ano, pane. Co se stalo? Ty jsi zničil všechno, na čem jsem pracoval. Bude vyšetřování. A občanské žaloby. Nevím, jak bych tě tu dál mohl udržet, Loudne. Nemůžete tábor řídit beze mě. Můžu cokoliv budu chtít. Nemyslíš si, že by armáda ráda věděla, kde jsi byl posledních pár let? Jeden hovor. Nic víc. Takže co jim mám říct? Komu? Děte. Mým děte. Pochop, nedovolí, aby nám tohle to prošlo. A já to nechci odnést za tebe. Co chcete, abych teda udělal? Neříkej nic, dokud ti neřeknu. To je vše, můžeš jít. Ano, pane. Ani slovo. Proč ne? Vidíš, co se děje? Ztrácíš kontrolu, tak jako předtím. Hraješ si na Boha. A čím více se snažíš, tím rychleji se to hroutí, tak jako předtím. Sklepni. Konec ho smetla vlna. Nedalo se nic dělat, pochopte. Nakonec se odsud přece dostal. Uměl plavat. Bohužel, neuměl. Díky, doktor Heiler. Jak víte, stala se velká tragédie. Danny Randall bojoval se svými vlastními démony a dnes ho porazili. Cítím ztrátou Dannyho stejnou bolest, jako bych ztratil vlastního syna. Věnoval jsem život tomu, abych dokázal, že společným úsilím můžeme dosáhnout dobra. A v téhle místnosti není ani jeden člověk, který by mohl říct, že jsem každému z vás neobětoval svou duši a celé své srdce. To jsou keci. Chci, abyste věděli, že tady v táboře platí spravedlnost pro každého stejná. Jsme si rovni. Všichni. Je čas, aby Logan odčinil své hříchy. Odčinil hříchy před všemi těmi rozmazlenými spratky. Tak jo. Do toho.
Řekni to, Loudne! Zabil si Dannyho. Sakra, řekni to! Danny, když se topil, ten ubožák musel sáhnout hluboko, aby našel vůli žít. Bohužel víš, co našel. Vůbec nic. Čeho vy se bojíte? Tak čeho se bojíte? Kolika dalším holkám si slíbil žluté tričko, Loudne? Co je, Trino? Kolika dalším holkám si slíbil žluté tričko, Loudne? Jo. Kolika? Kolika? Byli jste schopné udělat cokoliv pro to vaše žluté tričko. Měli jsme dohodu. Bylo to jednoduchý. Dohodu? Jo. Opravdu? Jo. Bylo v tom taky znásilnění. Dal jsem ty děvce to, co po mně chtěla. Je to sakra ještě dítě! Ty jsi ji znásilnil. A pak zabil Dannyho. To je... Je to dítě! Kopni na ní! Ty hnusnej šmejde! Dost! Když to uděláme, tak sem patříme! Patříte sem, protože rodiče to vzdali. Je vám jasné, že naši rodiče mu platí, aby za nás měl zodpovědnost? Beleš nesmysly, koukni kolem. Přišli jste sem zlomení a já jsem vás postavil na nohy. Já jsem zachránil tisíce dětí. Jo? Ano. A co ta dívka, která umřela v táboře v Nevadě? Jo, a Bůh ví, kolik bylo dalších. Proto jste na ostrově na druhém konci světa, kde máme menší práva než vězni? Kdo říkal, že musíme být mláceni, mučeni, ponižováni, abychom našli svoje lepší já, ha? Kdo rozhoduje, co nás dělá lepšími lidmi? Kdo? Kdo? Jo, kdo? Kdo? Jo! Ticho! To stačí, Bene. Já souhlasím. To už stačí. Tenhle systém nefunguje. Nikdy nefungoval a nebude. Jestliže to nezastavíme teď hned, dnes, tak Danny umřel fakt zbytečně. Můžeme zachránit ostatní! Zabrat pomoc. Úplně se vymkli kontrole. Co jsi udělal, Artre? Já ty spratky nenechám zničit můj tábor.
Tak jdem. Musíme to zastavit. Tak jo, jdeme. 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 Sem. Ben, uvědomuješ si, že tvé dnešní činy naprosto ospravedlnily moje metody? Vyděšení rodiče vždy potřebují najít způsob, jak se vypořádat s nezvladatelnými jako ty. Co teď chcete udělat? Zabít nás? Falešnej zlej hajzle! Jacku, ne! Nebo tak, musí to skončit, Arthre. Třeba mu zachutná vlastní medicína. Tak to funguje, doktore? Vaše léčba. A je to. Začátku systému tvrdé převýchovy v 70. letech prošly stovky tisíc dětí takovýmito nebo podobnými programy. V táborech bylo zaznamenáno více jak 40 úmrtí. Neexistují žádné statistiky, kolik životů bylo nenávratně zničeno. V českém znění Jitka Moučková, Pavel Vondrák, Marcel Vašinka, Nikola Votočková, Filip Švarc, Drahomíra Kočová, Petr Burian, Šárka Vondrová, Klára Šumanová, Ludvík Král, Otmar Brancuský, Bohuslav Kalva, Jaroslav Kaňkovský, Pavel Vondra, Jiří Keller a další. Překlad David Dušek, dialogy Daniel Košťál, zvuk Petr Mandák, produkce Jana Trefná, režie Michal Michálek. Vyrobila společnost SDI Sun Studio v roce 2009.